Tak čekám na tebe. Jo, to možná fakt funguje. Pane. Pane, ahoj. Hej, a já ti můžu dát, že můžeš hrát i za rok tady, teda to je dobrý. Takže vlastně ty můžeš hrát z mýho saveu, ale můžeš hrát hlavní postavu. Což je cool. Já neberu postavy, ať můžeš hned hrát, teďkom zatím tam mám jenom jednu. Jo, tak jenom jako... Co ještě v pohodě? A asi určitě, jasně, začneme pěkně pomalu. Jasně, tak super. Nikolasi, no, moc krát děkuju za 200 korun. Nikolasi. Přesně, poděkuji Nikolasovi, prosím tě. Nikolasi, jméno svého pána ti děkujem. Právě si přispěl na benzín do naší lodi. Když nevím, jestli bere benzín, ale... Ne, ona má nějaký, to tady je napsané, jak se to jmenuje. To bylo přečítat manuálně, já jsem s tím v pohodě četl. 12 minut, tak. Zatím hold. Takže, recap, než se vrhneme do hry i s Ríšou, a mám rád, že to teda vypadá, že to docela funguje, aspoň něco tady funguje. My jsme vlastně včera celý den hráli od 2 odpoledne až do noci a prošli jsme vlastně základní tutoriál, kde jsme zjistili, že jsme nástupce Rogue Trade Rinně, malinko spoilerů jenom pro jistotu, a byli jsme prostě vybraný, že ona chtěla se s náma sejít, zároveň tam byl ještě jiný nástupce. No a co se nestalo během toho, co jsme letěli warpem, což je taková jako pak ošklivá věc, díky který ale teda lidi se můžou pohybovat na velké vzdálenosti ve vesmíru v tomhle světě, tak tady byl vlastně takový jako hajzlík jeden, který byl přímo pod ní a vlastně zorganizoval velkou spouru. Ty spoury vlastně využil pro svůj jako rituál, on se potřeboval dostat k takzvanému Warrant of Trade, což je takový jako dokument, díky kterému pak máte moc a sílu vlastně přímo od císaře si dělat relativně důležité slovo, cokoliv oproti ostatním jiným smrtelníkům ubohým, který jsou úplně nicky, jako všechno tady v tom světě, skoro. To se mu nepovedlo, my jsme mu v tom zabránili, zároveň jsme našli vlastně další lidi, kteří jsou v naší grupě, za chvilku je uvidíte, máme sestru Sororitas, Argentu, máme Psykerku, která se jmenuje Idira, máme Senešala, který se jmenuje Adelhard. A teď nově ještě jsme udělali to, že jsme vyletěli z toho warpu, to se nám podařilo, bohužel během toho Taro, který drně tak zemřela. A vypadá to, že ten, co zorganizoval tu spouru, tak když jsme to řekli v dialogu, tak z toho byl docela překvapený. Takže úplně zatím s tím asi možná nebyl. No a nám někdo našeptává. Jo, našeptává nám nějaká ošklivá zlá mocnost z chaosu. Vypadá to nejspíš na Ceneče, bych si tak tipnul. Mění nám jako osud a takovéhle věci, takže hezké věci se nám tady dějí, jo, hned na začátku této hry. No a my jsme vyletěli pryč teda z toho warpu, to jsme zvládli, loď je úplně rozsekaná na hadry. Nemáme dostatek lidí, neměli jsme navigátora nebo navigátorku a neměli jsme někoho jako engine seera, to znamená asi nějakýho hadam adeptus mechanicus, který by nám to tady dal dokupy. Ještě jsme zvládli včera večer, tak jsme letěli na jednu stanici, kde jsou Navis Nobilitas, což jsou ti navigátoři, a tam jsme zachránili jednu navigátorku ze spáru takového jako úplného blázna. A tu teďkont máme tady. Ten její charakter se mi hrozně líbí čistě vlastně jako roleplayově. Ríšo, doufám, že posloucháš, ale tam cool věci jsou tam. Jedna z těch věcí se mi strašně líbí, kdykoliv se přemysluje do warpu a ona naviguje, tak normálně chce barvy, má obrovský plátno a vždycky maluje, protože je v takovém tranzu a díky tomu dokáže řídit tu loď. Bez toho to nedokáže. Což se mi strašně líbí, že každý ten navigátor má svůj styl, jak vlastně jako vede tu loď, což je strašně jako malinký detail, ale hrozně zábavný. Zároveň má nějakého svého otroka, poskoka, se jmenuje Uwe, nemůže mluvit, ona je zvyklá, že lidi kolem ní nemají hlasivky, protože jim je vyndavají, protože je to prostě sere. Taky řešení, prostě jak zatočit s plepsem. A ten vždycky tam přijde a červenou barvu nepotřebuje, protože ona ho vždycky bodne a jeho krev vlastně jako je součástí toho celého rituálu. Takže tady ty maličkosti, ty All Cat Games dělají strašně dobře, budeme je číst, budeme je překládat, budeme je asi i roleplayovat, čete? Takže máme teď kont i. No a my musíme najít ještě, tím pádem máme navigátorku a musíme najít ještě lidi, protože máme málo lidí, aby jsme se vůbec někam hnuli. A potřebujeme najít ještě teda toho engine seera, jestli se napetu.
Takže tolik k recapu, když tak se ptejte a všechny nově příchozí jako Vektorku, Jenin a další, které vítám. Máš taky další dotazy, Ríšo, ty? Ne, zatím ne. Dva teda. Za A jsem chtěl říct, že tohle ne, krásně dva. Definuje lore toho Warhammera. Aha. To, že ona musí malovat a má týpky, kterým vydávají hlasivky a podobně. To je prostě úplně ryzí Warhammer. Je, je. Ale jinak teda jsem zvědav, jak budeme hrát. Já byl tu chvilku vlastně jsem napojen a nemůžu dělat nic. Bude to, neboj, už jdu. Já ti to ukážu. Já neurgu, to já neurgu. No, ne, jenom doufám, to je jednoduchý. To má vypadat. Má, protože já teď tady dám Corus Expanse, což já nevím, jestli teď vidíš, že s tím hejbu nebo něco takového. Vidím loading a teď vidím mapu, hvězdnou mapu. Perfektní, tak to funguje. Prosím tě, Ríšo, můžeš poděkovat Tomášovi Števové za 111 bitů za mě? Děkuju. Ještě mi řekni jeho příjmení jednou. Tomáš Števové. Tomáši Števové. Děkujeme ti jménem naší gildy za tvůj příspěvek k našemu tažení. Velmi si oceníme. Posíláme. Pusinky, jo. Tak, Ríšo, ty zatím nemůžeš ničím hýbat a za chvilku budeš moc, neboj se. Ale, protože je to naše společná hra, minimálně teď, tak pojď mi říct, kam by si chtěl. Buď to, můžeme jít na Planetoid, který je vlastně jakoby velký vězení a tam budeme někoho hledat a tak. A nebo můžeme jít na Ricard Minoris, kde to je nějaká planeta, kde teoreticky bychom mohli najít nový lidi do naší lodě. A možná i engine seera. Pane, já vám děkuju, že vám tak záleží na názoru. Rád bych řekl, že bych asi radši na ten planetoid, který máme možnost si pravděpodobně rychleji prozkoušet naše bitevní možnosti. Víc lépe se rozkoukáme, pravděpodobně ho vyřešíme dřív než tu zemi a pak bych se přesunul na ní. Let's go! Už tam letíme. On se občas dějí věci. Už vidím, pane. Tak, budeme si tady muset vždycky nějak rozdělovat překlady. Pokud to dáš, já nevím, jak jsi na tom, ale ty jsi pro mě na tom anglicky líp, než já si myslím. Já to tady nějak dál... Pozor, jsem na tom lépe anglicky, ale nejsem na tom lépe česky. Což je docela blbý, když... Jo, to znám, jo, že víš přesně, co to znamená, ale neumíš to říct česky, to se mi stává tady běžně. No a slovo prostě nejde přes tu držku propadnout. Naštěstí, hele, je tady stream a chat je skvělej a já občas nevím, takže říkám don a chat ti tady potom řekne ten... No vidíš, ty jsem to zase zapomněl. Usvit, vole. Jo, takže vlastně jakoby furt mi v tomhle tom pomáhají, takže naštěstí dobrý. Jo, to je přesně. Takže, pane kapitáne, děje se tady něco na, na deku oficíru. No, klasika, neboj, to je jenom takhle, přesně tak. Jo, takže paní navigátorka tak opustila svoji místnost a teďkon, jestli to správně chápu, tak je někde wardroom. Co to bude? To bude nějaká wardroom. Přelíkárna prostě. To by byla wardrobe, ne? Wardroom možná také. Aha, ale prostě ať už je kdekoliv čete, tak ostatní se jí bojí. To chápu, protože oni vlastně ti navigátoři mají vždycky vypadat trošičku divně. Jo, takže tak Ríšu dám hlasitě moc rád. Ježišmarja. Ježíš, děkuju. Kdo to řekl, prosím tě? Strasta. Kdo řekl, abych byl víc? Strasta. Kdo? Strasta. Já sice miluju, ale to nemá škrba. No. Už je vyčtenat. Strážnice. Jo, děkuju. Takže Wardroom je strážnice, přesně tak. Takže bychom na ní, za ní měli přijít, jo? Takže to teď řešíme. Jo, nějak si jako vysmívají, nebo co? Jako to shunning. Jo. Si směju. No, což nemůžeme dopustit, protože bez ní nejsme schopni kamkoliv letět, jo. Ano, tak jsou buď úplně debilní, anebo... To jsou samozřejmě debilní, jakoby. A nebo jsou to kacíři. Hele, Warhammer podle mě jakoby neumí zařídit společnost bez kastování, ne? Jsem pochopil. Jako, já neznám zatím žádný lore, kde by byla jako nějaká jako happy společnost. Řekněme třeba jako, já se teď omlouvám za to ošklivý slovo, jo, čete, ale třeba demokratická, jakože. S tím otazníkem na konci. No jasně. Tak, budeš ji překládat? Zkusíš to? Zkusím. Bože kapitáne, moc se omlouvám. Vůbec jsem si nevšiml, že jste vešel.
Oh, ty jsi cool. Já překládám občas i ty popisky, ale jenom ne doslova. Já to většinou přečtu a řeknu z toho jako výcud. To jsem zjistil, že je nejlepší, jestli ti můžu poradit. Ano, pane Pičo. Pane Pičo. Teď jsi složil, Ríša, teď už není. No ne, já jsem tady, ty teďka musíš vymyslet, co jí řeknem, ne? Jo, já většinou ještě překládám tohle, koukej. Kolem ty navigátorky, všude, je strašně moc zaprášených knih. U mě chtěl bych to řekl, já jsem debil. Sorry, jo? Sorry, pane. Jo, pomáhám se, tak... tak to dokončí a já už budu hodnej příště, slibuju. Dobře. A ty knihy vypadají, že vlastně místní oficíry vůbec nezajímaly tyhle ty knihy. Možná proto, protože prostě to nebylo na jejich hlavě dostatečně jako důležitý knihy. A když přijdeme blízko k ní, tak Cassia se na nás podívá a jednu tu knihu si schová a promluví. Teď můžeš. Kapitáne, díky. Moc omluvám. Nešmál jsem si, že jste přišel. A hned jak jsi to přišel, tak mám mnohem větší význam. Rozumím, děkuju a už příště budu všechno řešit. Ono, a fakt dokonce, ono je jako voser. Jakoby ten All Cat Games dělají hry, které jsou prostě strašně textový. To je vlastně gamebook, ale mně se třeba líbí, že to je fakt napsaný dobře. Jo, takže aspoň jo, je to gamebookový. Snažím ten fluff prostě jako říkat těm lidem. A dokonce my to potom dáváme na YouTube, takže budeš na YouTube mimochodem. A mám pocit, že může být spousty lidí, kteří si to nikdy nezahrajou a třeba neumí dostatečně dobře anglicky, tak aspoň takhle sice velice, velice špatně a neprofesionálně, ale jim v tom můžem pomoct, jo. Takže. Dobře, takže do příště. Ty vymýšlíš, co jí odpovíš a budeš to říkat a já dělám všechny NPCčka. To se z toho osereš, ale zatím já se nasnídám a pak si to můžeme zase prohodit. Jo, je vlastně hodně, máš pravdu. Jo, ano. Má teďko zatím. Ano, pane, co říkáte. Super. Pájdem. Mám radost, že si začínáš zvykat na život tady u nás na lodi. No, oproti Euraku 5, vaše loď je ohromný svět prapodivných věcí. A přesto tolika velkých světel, který mě bolí do očí. Ten můstek a všechny ty paluby jsou tak zajímavý. Snažím se tady tohle hledat a je tu takový ticho a měla jsem velký štěstí, že Islet of Serenity filled with rare tomes a našel jsem spoustu věcí narvaných úžasnýma svitkama a absolutně bez barev. Mm-hmm. Promiňte, tady bych řekl jenom chatu, že jak se snažím být rychlej, tak budu dělat velký úlitby tomu překladu, takže určitě mě uslyšíte překládat úplný hovadiny, ale pokusím se být takby koherentní v tom, co jo. Mělo být ten... A chat je docela v pohodě, když tak si řekněte chate, protože vy jste tady páni, ale včera jsem to dělal tak, mám pocit, že občas jsem si to třeba chvilku přečetl a pak jsem z toho zase klidně udělal jako excerpt, jestli mi rozumíš, že vlastně zase jsem si pomáhal tím, že jsem nepřekládal vždycky všechno doslovně slovo za slovem, protože některé slovo jsem třeba úplně nevěděl a nebylo důležitý, nebo jsem si pomohl jiným slovem z kontextu, jenom jakože vlastně mám pocit, že nebičovali mě včera, teoreticky, to, ale možná můžeš dělat líp, takže já nevím. Já mám chuť. Jak ti bude líbo. Tak jo, tak pojď, pane, tak pojď. Ne, jakoby hrát, víš prostě ty hodně. No jo, tak hraj. Tak jako, a když to bude na hovnu, když to bude čet srát, tak to... Ne, to nebude, to budu milovat, já teda se taky připojím, budeme jedině takhle, dobře. Dobře, tak já budu hrát teda taky, protože já hraju bláznivou, já mám úplně bláznivý hlas. Takže ty věci, co byly na Euraku 5, co se staly, tak ty jste mu asi trošku otřásli, že? Jsi v pohodě? Neměl by člověk podceňovat navigátory z domu Orsaylo, pan kapitánko? Jako kus toho prapodivního dýmu. Nějaká feintová majonéza visí z mých ramenou, ale už to nebude žádný problém k tomu, abych vám mohla dobře sloužit a abych mohla sloužit lidstvu. Je to moje, víte, povinnost, děkuju paní, je to moje povinnost pro vás. Její odpověď byla rezervovaná a taková hodně dekorovaná, takže vypadalo to, že se mezi vás snaží udržet nějaký distanc. Ah,
Jediný, kdo ti tady slouží, jsou tady ten týpek z Euraku 5, takže tím jakože chceš říct, že tady jako moji sluhové a tady ty jako peoni, co tady mám a tak podobně, dávám se na ně nohy a tak, nejsou dostatečně dobrý pro tebe? Ne, to absolutně tak není, paní kapitánko. Podívá se na jeho servanta. Je to jenom proto, že Uwe je opravdu dobrý a dělá ty věci sám od sebe. A je opravdu velmi dobře zvyklý na moje preference. Henda tady píše, feintová majonéza, největší nepřítel ve světě Warhammeru. Souhlasím. Tak Kasia cringuje, to můžu říct to slovo? Jo, cringuje, můžeš klidně, v pohodě. Kasia trošku cringuje. Trochu si upraví věcičky na svém čele, potom se trošku trapně schová svoje podivné prsty s ohromnýma takový ty věci nechtama a zandá si je do svého oblečení. Ta prapodivná, nenaturální navigátorská prezence bývá velkým tématem na drby. Kolem mezi malejma a trapnejma servantama. Mm-hmm. Je absolutně nepřekvapující, že Kasia preferuje společnost toho jediného, který je na ní zvyklý. To je cool. To je super. Ríšo, mám na tebe prosbu. Ano, pane. Já tady dám klep. Myslíš, že bys mohl úplně nejvíc jako WTF poděkovat Jakubovi Divišovi, který mi právě dal necelý litr, dva litry, necelý, a tím posunul Subaton o dvě hodiny, kdy dál hrajeme, mimochodem, díky němu. Počkej, já mám nápad. Pojď. Tadinku, Jakubu Diviši, já nevím, jestli to uslyšíš, jo? Jakube Diviši, děkujem ti za dva litry, jsi skvělej, úžasnej. Ty hraš na kytaru? No, ano, ale je asi 10 let stará a rozladěná, já tady mám lepší. Ale, Kubo, jsi fakt borec. Děkuju, to bylo velmi spontánní tohleto. Děkuju moc krát, jako by diviš. Alert tady byl, ten jsem viděl, jenom asi nebyl nahozený. Ale jestli nefunguje i alert, tyhle, tak už to zabalím, prostě to nemá smysl. Vím to, vidím to, takže snad by to nebude v pohodě. Tak, děkuju moc, strašně moc peněz. Dostáváš se tady do slosování o spoustu věcí, když tak mrkni vykřičník giveaway a nebo vykřičník kolektorka. Takže. Ještě promiň, jenom zeptat, jak budeme mít nový kamarády? Mm-hmm. Oni mají už 7 definovaný jména, je to tak? Nemůžeme jim dát vlastní? Nemůžeš, nebo možná jo, uvidíme, že by si přijel, že by si... Můžeme zkusit, ještě, uvidíme. To napadá. Má všechny struny, se ptá tady Grey Crow, ta kytara. Má, ale opravdu už rezavý a už jako starý. Já mám tady jinou, která by byla zněla dobře, ale to bych musel vytáhnout a ztratilo by to momentum. Jasně. Takže to, Kubo Diviši, neber to vůbec jako nic špatného, to byl opravdu pokus o adoraci. Velké poděkování, já taky moc krát děkuju, Kubo Diviši. A jestli se napadlo, tak teď se to správně posunulo. Nevím proč, takže velká pecka. Never píše, tohle by možná chtělo svoji vlastní sérii. Takže mám pocit, že lidi jsou nadšený z tebe, Ríšo, což mám velkou radost. A to já věděl, to je jasnačka. Já určitě nemám kameru. No, takže. Podívám se a ukážu na knížku, kterou Kasia drží v rukou. Koukám, že máš rada... Jo, počkej. Koukám, že máš rada čtení. O tohleto. Kasia se velmi podívá, ukáže tu knížku, která ukáže se, že to je kolekce prací kadianského navalového oficíra a básníka Aeoliuse Quentu. Našla jsem tohleto a je to fascinující čtení. Bylo to na jedné z těch polic a musím říct, že mě to velice zaujalo. Každá kapitola je psaná ve verších. Přijde mi to tak nádherné a roztrhující. Asi enrapturing. Asi jo, určitě. Herak 5. Velký archiv, svůj vlastní, samozřejmě, ale většina těch prací byly jenom učící a
profesorské disciplíny a hrozně moc jsem si užívala jakýkoliv moment, kdy jsem mohla ale na chvilinku utéct do stránek více jakoby více zajímavých a poetických prací. Kasia si tak něžně otře prach z kavru té knížky a její oči jsou naplněny toužbou o jejím ztraceném domově. Po jejím ztraceném domově. Jestli někdy něco uděláš dobrýho, až se uvidíme, tak ti samozřejmě řeknu, že to bylo roztrhující. Jo, to už nesmím zapomenout. Karel, děkuji moc krát za sub. A já nevím, jestli jsi to přečetl, myslím si, že ne. Pamatuju si to, budu to sčítat. Já si teď budu dělat asi čárky. Normálně to uděláme dneska trošku analogovější. Jo. Kdo nám dal sub, pane? Paní? Mám ho říkat pane nebo paní? Jo, tohle myslím, že je pán. A jmenuje se šedavrana.podtržitko.cz. Šedavrana.podtržitko.cz. Děkujeme ti za tvůj sub. Tak. Jdem dál. Doufám, že jsi měla spousty času tady uklidnit a nabít sílu. Jo, tolik lidí na této lodi, které jsou tak impulzivní a nebezpeční ostatním a jsou naprosto nejsou oddaní našemu pánu císaři víc než heraldi nevis nobilité. Ale já nepotřebuju jejich slova a vidět jejich... Sorry, mě ničí, jak mluví, já vteřinkou, přátelé. Brayden, nechci ji vyřešit, ale... Já většinou čekám, až domluví a pak teprve začínám, jako já, překládat. Sihoviť! To je lepší. Je to pomalejší pro stream, ale je to mnohem jednodušší pro tvoji hlavu, no. Ano, ale i si lidi můžou užít ten dubbing a všechno s těma... Ono to tady není zas tak často, jo, takže... A ten dubbing je tady fakt málo kdy, takže to nebudeme řešit tak často, neboj. A já teda vidím, že já se nebudu tak dobrý angličtinář. Já sice rozumím, co chci říct, ale přeložit to. But I did not need your words to see the shades of amber in unease that will around your subjects whenever I am near. Já nepotřebuji vaše slova, abych viděla ty... Jakoby ty klapky, no ne, jakoby... Shades, no stíny, no ještě jinak, ty... No, spíš nepotřebuji, abyste mi řekla, abyste mi říkala o těch jako temnotě, která se točí kolem... Panuje mezi lidma, když jsem kolem nich. Jo, přesně tak, to je skvělý. Ano. Where I not acquainted with such reaction. Kdybych na tohle nebyla zvyklá, I could have found their behavior and your question just now. Mohla bych si myslet, že oni i vy mě teď urážíte. Jo, jsi namyšlená, OK. Subject jsou pořádný, děkujeme. Děkujeme, čete. Chvilka byla trapný ticho. Inquiring about my mood and my needs, showing an interest in the books I am enjoying. You are behaving as if you possessed a shred of fellow feeling for one such as I. Paní kapitánko, mohla byste mi prosím vysvětlit, proč mě tady tak trošku obtěžujete těmi vašimi otázkama? Víte, ptáte se mě na moji náladu a na moje potřeby a zdá se, že se i zajímáte o knihy, které si užívám. Vy chováte se, jako by snad... jako by vám o mě šlo, nebo jako byste se o mě zajímala, o někoho, jako jsem já? Hele, my budeme mít mezi sebou možná nějakou... Jo. My budeme mít mezi sebou možná nějakou romanci. Ale... Teda, to by bylo zajímavé. O, úplně se zalekl vašich slov. Moc se mluvám, paní kapitánko. Takhle by se navigátor absolutně neměla chovat. Ona se stydí. Nic, vrať se do svých... Nemusíš se omlouvat, je to úplně normální mít nějaké emoce, že jo, taky jsem tam prostě a občas jsou špatný, občas jsou dobrý. A občas jsi někoho zabít, občas jsi někoho podřezat, občas jsi dát někomu pusu, občas všechno dohromady. A je úplně normální prostě občas se o tom někým popovídat. Please forgive me, I cannot even understand myself right now.
Your words and attention have reminded me of life on the station, of Theobald and Felek. I do not understand. They were merely the keepers of Urak 5. So why do memories of those two make me feel a strange heaviness here? V jejím výrazu se něco trošičku změní a odkryje to jakousi něžnost uvnitř, nebo slabost, nebo něžnost. Prosím, pomluvte mě, paní Aurora. Já vůbec nechápu ani sama sebe v tuto chvíli. Vaše slova a to, jak se o mě zajímáte, mi tak trošku připomnělo můj život na stanici. Připomnělo mi to Theobalda a Feleka. Já tomu nerozumím. Byli to vlastně jenom správci Euraku 5. Tak proč moje vzpomínky na ty dva mě nutí cítit se tak těžké? Vezme si ruku, položí si ji na hruď. Ní plát. Hruď. Ní plát. Je skvělý. Find myself overwhelmed with new excitement and anticipation. At last, I have set foot outside my familiar walls and into a world that I have only seen before in the pages of books. Your ship alone is a treasure trove of remarkable artifacts. Přesně, chtěla na hruď, ale má tam plát. And just imagine the things that await beyond, but my delight must seem childish to you, surely. In your heart, you must be finding all this quite amusing. Je tam, v tu samou chvíli si připadám úplně zahlcená čím tím novým vzrušením a tím, jak něco anticipation, tím očekáváním. Víte, konečně jsem svojí nohou stoupla mimo moji komfortní zónu a mimo ty moje zdi do světa, o kterém jsem předtím četla jenom v knihách. Vaše loď samotná, to je ohromný ostrov pokladů a zajímavých artefaktů a zajímavostí. A jenom si představte všechny ty věci, které nás ještě čekají. Ale tohle moje zrušení vám musí připadat poněkud dětinské, vidíte? A já jen doufám, že ve vašem srdci vám to připadá alespoň trošičku zábavné. Ale úplně pohodě, já chápu, čím si procházíš. Můj život se vrátil úplně na ruby. Jo? Na pohodičku a toto všechno a teď úplně v hajzlu všechno, ale zase vás s ním jako koráb tady nefunkční. A to se mi stalo těsně před chviličkou jako docela. Did not know. That is to say, I could not have known, as it is the first time we are speaking in a circumstance so private. My word, when I found this place, it was so full of officers. Why did they all leave? No, to jsem nevěděla. Teda, tím nechci říct, že jsem to mohla vědět, protože tohle je poprvé, co se bavíme o těch okolnostech, co podívá se kolem pokoje, vypadá trošku nesvá. Takové, víte, privátní. Se máš takový ovčí. Promiň. Bylo skvělý. Vidíte, když jsem našla tohle místo, bylo plné oficírů, nebo jak to říct lepším slovem. Proč všichni odešli? Čete. Otázka z toho budišťáka. Jak se řekne oficír česky? Nevíš, prosím, ne? Řekni, že nevíš. Šéf? Nevím. Jak říkám oficír? Officer. Hej, Mr. Officer. Důstojník, ty vole, no jasně. Důstojník! Ježiš, to je debil tady před ním, ano, ale tak nevím. Jo, hele, nejsi sám dneska. Ty vole. A možná moji lidé tě jenom tě prostě jenom nechtějí rušit. Or because my presence offends them. Then I must take my leave as well.
I am due to inspect the Sanctum Navis after the communion ritual and prepare the chamber for the upcoming warp jump. Thank you for your company. Nebo prostě protože moje přítomnost tě uráží. S výrazem plný aloofness. Tyve, prostě nevím, co to je za slova. Přiznám se. Okay. Na jím obličej. Cassia se jakoby lehce jakoby pokloní. Mm-hmm. Potom musím také odejít. Musím udělat inspekci Sanctuma Navis po tom, co byl proveden komunikační rituál a připravit komoru na příští warpový skok. Děkuji vám za vaši přítomnost, Auroro. Okej. Okay. Jak si uklonila hezky. Je to super, no. Hele, Ríšo, já vím, že teďka ještě jako nebitkujem a takhle, ale já si myslím, že pro tebe bude úplně nejlepší a zároveň pro diváky. A tady to je ještě poslední, jedna z posledních částí, co já jsem hrál. Za chvilku jsme u First Feelu i u mě, jo, to jsem hrál jako v betě. Já teď kont, každá ta postava je skvělá, jsou suprově napsaný. A jestli vám jako nějak můžu prodat ten svět Warhammeru a zároveň teda tyhletý hry, tak já teď můžu projít celou tu loď a se všem asi pokecat. Můžeme to udělat tak, že se budeme střídat, takže jestli chceš Ríšo, tak ať si právě může dát pohodičku, tak já další postavu zkusím klidně já. Nebo jestli se na to cítíš, tak se klidně kdykoliv přihlaš. Ale postupně si je projdem a protože Ríša potom bude hrát vlastně jakoby půlku těch postav, protože já mu je přidám a on za ně bude moc potom hrát a ovládat je a tak podobně, tak vlastně je pozná lépe a díky tomu si sám bude moc vybrat, které mu přijdou jakoby nejmilejší. Seš pro? Ano, pane. Paráda. Moje žena nerežírovala tři sestry, ale Čechova má ráda, takže máš pravdu, že důstojníkováno bylo hodně, no. Hlavně na začátku, když byla na Damu. Tak. Bylo přeradskováno. V našem vztahu. Tak. Čeká se na tebe. Omlouvám se, moje chyba. Nic se neděje. A čete, právě jsem dostal echo od herny Rubicon, kam jste všichni srdečně zvaní. A já tam budu 17.2. hrát Combat Patrolu. A pokud bude Subaton dál fungovat, tak zítra to budu lepit. A v neděli budeme s Ríšou, tady s tím týpkem, který slyšíte, je extrémně vtipný. Tak budeme malovat můj Adeptus Mechanicus. Zásadní otázka, Ríšo. Maloval jsi někdy už nějakou figurku? Ne, a má to velmi dobrý důvod. Nenávidím jakoukoliv piplací práci rukama. Takže nejde mi a bude to poprvé v mém životě, kdy se o něco takového pokusím. Boží. Takže další tahák na to, aby jsme to dotáhli až do neděle, čete. Vím, že je to těžký tady, ale to si myslím, že by mohlo být docela zábavný. A funguje to tak, když jdete vykřičník Combat Patrol, že si můžete vyzkoušet, když si koupíte u nich Combat Patrol. Dokonce ty tři sabové, tak tady jeden z vás na konci měsíce jednu Combat Patrol vyhraje. Tak je to taková zjednodušená verze Warhammeru a můžete se na to vrhnout. A já od nich dostal echo a poprosím Strástu, že dneska od nich nemáme jeden klíč k této hře. Ale máme hned dva klíče k této hře. Takže poprosím jenom, že dneska do giveaway nemáme jeden klíč k Rogue Traderovi, ale dva. To znamená v 10 večer dneska, nebo když skončí Subaton, tak vylosujeme dva lidi a těm dáme klíč. Už ho dokonce mám přímo ten klíč, takže vlastně dneska večer v 10 dostanete klíč, pokud vyhrajete, rovnou můžete hrát tuhle hru. PTSD, jo, mám PTSD. Tak. Jdeme nejdřív. Hele, já dám Abelarda, mě to vydou úplně úžasně ženský, jakože seš, jako ti to fakt musím říct, jo. Nevím, jestli mě uráží, nebo jestli to dělá radost. Ne, seš fakt sexy, jakože dobrý. Takže dobrý. Protože právě neděláš úplně tak jako debilně, úplně fistulkový, jenom jakoby prvoplánovaně. Máš tam nějaký takový jako, tam takový jako hezký feel docela. Tak jo. Děkuju, dobře. Budeš dělat chlap, já budu dělat holky. To dost, no, dělám celý život. Jasně. Takže, Abelard se na tebe podívá, nejdřív tě oskenuje, jestli se náhodou něco neděje a potom přikývne. Paní kapitánko? Já to mám dělat i tebe, jako jo? Cože? Ne.
Paní kapitánku, to seš ty přece, že jo? Jsem, ty jsi v pohodě, to já dám. Teď můžeš odpočívat a jenom chillovat a užívat si jako potačet a tak podobně, jo? Je ta hra dobrá i pro ty, co neznají vůbec Warhammer 40k? Myslím si, že jo, postupně ukazuje lore. Není to jako nával úplně na začátek, jakože bys to podle mě měl zvládnout. Velice vkusně to dělají kluci Soulcat Games. Musíš mě dobře anglicky, to je asi jediný. To jo. Případně se ptejte. Jo, ptejte se. Chat vám řekne nebo Ríša. Chtěla bych vědět více o vás, Senešale. Jak si přejete, kapitánko, co byste ráda věděla? Mně se strašně líbí, jak tvoje postava měla vždycky jako odstavit se kráva a můj jenom. Jasně. Jo, ne, mě to přesně napadlo teďka. Fucking klakr, jo. Řekni mi něco o sobě. Co jsi byl předtím, než jsi se stal senešalem tady Teodory? But in my heart and mind, I'm still an officer of the Imperium. Kdysi tak jsem byl důstojník, já to konečně dal. Navis Imperialis. A řekne hrdě. Ne, vlastně, býval jsem, to není úplně správně, nebyla to úplně jenom obyčejná práce, bylo to poslání, bylo to... kus, byl to zásadní esence mého života. Byl jsem hrdý na to, že jsem mohl sloužit kapitánce Teodoře, ale ve své duši a ve svém srdci jsem pořád důstojník Impéria. I met Lord Captain Theodora on a mission where the Imperial Navy was providing reinforcement to the rogue trader's army on one of the frontier worlds. Our acquaintance was not easy. Working with people outside the Navy hierarchy has never been my strong suit. It was to my great surprise then that after the mission's completion, I received a referral to leave my service in the Navy and join the Rogue Trader's personal council. Okay. Mimochodem, Ríšo Oroborororo má otázku na Ríšu. Znal si novodobého lore? Už se našel Rus a Valdor po to, co dostali vize od císaře a sebrali kopii a zmizeli bůh ví kde, nebo se pořád nic neví, kam je nejspíš císař vyslal po tom, co skončili na trůně jako kostra. Já vůbec nic nevím. Nevím, jestli ty víš, Ríšo. Pokud víte, většete, tak když tak odpovězte. To má naprosto jednoduchou odpověď. Je to trošičku složitější, ale je to nějak takhle, jo. Takže... A to bylo asi tak všechno. Jasně. Díky. Dává to docela smysl. Mhm, je to docela jednoduchý. Takže takhle, ororororo. Jo. A bré ráno i tedy. Potkal jsem kapitánku Teodoru na své misi pro Imperium. A zrovna jsme... Reinforcements, no. Zrovna jsme... prostě pomáhali armádě Rogue Tradera na hraně jednoho ze světů. A... naše setkání nebylo úplně jednoduchý. A nikdy nebylo pro mě úplně moc jednoduchý pracovat s lidmi, kteří nerespektují hierarchii armády. A bylo velice překvapivé pro mě, že po tom, co jsem splnil svoji misi, tak jsem dostal... Tak jsem dostal doporučení, že mám opustit armádu a přidat se k Rogue Traderovi, teda k té kapitánce, a přímo k její osobní radě, do její osobní rady, že bych měl být součástí teda. It was a difficult choice for me. But I saw in the offer a chance to serve the interests of humanity even more effectively than in the Navis Imperialis. You do not need me to tell you just how remarkable a person Lord Captain Theodora was. I recognized her at once as a true leader and formidable creative force. One who had built a protectorate amidst the dangers and wildness of the expanse. Nebyla to pro mě jednoduchá volba, ale viděl jsem v té nabídce možnost sloužit větším zájmům lidstva.
a mnohem efektivněji než právě v té armádě. A nepotřebuješ mě, abych ti říkal, jak úžasná kapitánka Theodora byla. Hned jsem rozpoznal, že to opravdový vůdce, který zároveň umí být kreativní a kdo umí vybudovat protektorát vlastně v nebezpečích a expansi, jestli správně chápu, je vlastně jako, jo, to je Kronos Expanse, takže přímo vlastně v určitý části vesmíru. Ale opustit armádu není přeci úplně jako jednoduchý. Jak to, že ti to bylo povoleno vůbec? No one among the naval command who was willing to impede the wishes of the rogue trader. To do so would be to risk their own position and their relationship with Theodora. The Lord Captain possessed certain contacts in the Imperial Navy, contacts which she used to request help during the conflict on the border world, and which enabled her to make me an offer that resulted in my joining her retinue. Můžeš spíš říct, že nebyl nikdo, kdo by chtěl odporovat přáním tady paní kapitánky Rogue Trader Drině. Protože kdyby to udělali, tak by ohrozili svoji pozici a zároveň vztah přímo s Theodorou. A Blair se toho usmívá, nebo se jakoby zasměje. Kapitánka měla totiž dost dobrý kontakty přímo na armádu. Kontakty, které mohla kdykoliv použít, když potřebovala, když měla nějaký konflikt na hranicích a který umožnili vlastně to, že já jsem se přidal k ní. The Navis Imperialis is an ancient institution with its own mandates and master lists. On occasion, in the heat of an official briefing or an informal discussion, I violated those rules, determined to press my point. It is challenging to choose the words to accurately express my opinion on a situation. Martine, krásné ráno. Vítám tě tady. Stejně všechny ostatní čete. Many in command were inclined to view my manner of speaking as unbefitting a person of my rank. Navis Imperialis je velice stará instituce se svými jasnými mandates and masters list. Nevím. Ríšo, nevíš? Nevím. A hádám, že s nějakýma jako jasnýma pravidlama. Občas se mi stalo, že když jsem zrovna měl nějaký briefing a měli jsme nějakou neformální diskuzi, tak jsem porušil ta pravidla a snažil jsem se hrozně moc jít za tím, co jsem chtěl jakoby sdělit a dokázat já. Chtěl jsem hodně ukázat, jakoby, co si myslím já a proč by se ty dané věci tak měly dělat. Je pro mě hrozně těžké volit správná slova a správně se vyjádřit, abych přitom zároveň nezněl příliš namyšleně a zároveň konfrontačně. Hodně lidí, kteří bylo ve vedleních, tak si myslelo, že to, jak mluvím, tak občas vlastně jako by si jako, jako důstojník na té dané pozici neměl dovolovat. A ta věc, jak mluvíš s Theodorou, teda o Theodoře, promiň, ta už je dávno mrtvá, tak to vypadá, že jste spolu, jo? Víš co? What? Lord Captain, any allegations of improper feelings or unsanctioned relations are utterly baseless and bordering on the insulting. Utterly baseless. Co? Na chvíličku to vypadá, že Abelard vůbec nechce dál mluvit a neví, jak dál mluvit. Kapitánko, tohleto, co říkáte, tady ty jako pocity jsou úplně nesmyslný a zároveň hraničí s urážkou. Zamračí se. Úplně to nedává vůbec smysl. Není to na základě vůbec ničeho, jako jasně. Takže jsem trefila, podle mě. Přesně tak, Herbíku. Mikrome, moc krát děkuju za 21 měsíců.
přičítám, protože nevím, jestli přičítá. Už tak modi, dejte mi vidět, jestli sabové přičítají čas, jestli to mám furt dál řešit nebo ne. A to se omlouvám, já fixem přes Bílet Bek scénu, přes odpolední. Máš rodinu? Jsem a widower. Jsem a father of four. And if my information is not outdated, a grandfather of 11. Oh shit, Kristy. My family lives on Dargaris. None of my children express any eagerness or aptitude for serving aboard ship. And I would hardly have insisted that they follow in my footsteps. Jsem vdovec. Odpoví. Nevím, co je Demurelli. Jsem otec čtyř, pokud jsou moje informace správné, a jsem dědeček 11. Moje rodina žije na Dargonusu. Žádné z mých dětí není lačných, to nevím, kde jsem sebral tohle slovo, bejt na lodi. A vůbec nemám žádnou touhu to po nich i chtít. OK, žádné otázky nemám. Počkej, tak možná mám. Můžeš mi říkat prvním jménem, jestli chceš. To je mimochodem vtipný, protože ta hra to neumí, že jo? May I thank you for the honor, but I must declare, as a former military officer, I believe in the importance of order in all things, including the chain of command. You are the Lord Captain, my direct superior. I am not prepared to address you in any way other than as regulation dictates. Děkuji moc krát za tuhle tu čest, ale musím odmítnout. Jako právě bývalý vojenský důstojník věřím, že tohleto pořadí věcí je hrozně důležitý, včetně toho, jak kdo komu velí. Vy jste kapitánka, jste má přímá nadřízená a já jsem připraven vás nazývat tak, jak reguly nám jako nařizují. A můžeš mi ještě říct něco důležitého, jako by mě jako rogue traderdrini? A noble aspiration, Lord Captain. I am ready to acquaint you with all the particulars that interest you. OK, přikývne. To je dobrá snaha, nebo aspiration, prostě je super, že takhle smýšlíte, kapitánko. Pomůžu vám v čemkoliv, co vás zrovna zajímá. Kunrad, ten předchozí Master of Whispers, který tady zradil nás, čete, včera jsme to vlastně jako hráli. Co mi můžeš říct o tom, jak nás zradil? Co si myslíš, že udělá dalšího? You know, Lord Captain, I am no admirer of fine art. But when we next find ourselves in a civilized port with time to spare, I will promptly find an artist and commission a portrait of the individual to whom you refer, with a hole between the eyes. Conrad Voitvere. That he committed his treachery and escaped with his life was an unforgivable oversight. Bart se snaží před náma trošičku schovat jeho pocity. Víš, kapitánko, já nejsem žádný obdivovatel umění, ale příště, až budeme někde v civilizaci, tak půjdu za nějakým umělcem a řeknu mu, aby udělal portrét toho individua, o kterém mluvíš, ale s dírou mezi očima. Kunrad Voitvere. To, že spáchla takovouhle zradu a ještě utekl, je neodpustitelné. We both served Lord Captain Theodora for many years, and we never saw eye to eye. He was brash. He was never afraid of a Nemce brash, čete. And he willingly took on difficult tasks. I am loath to admit it, but the von Valacius Protectorate continues to reap the fruits of his labors. Aha, okay. To zajímavá informace. This service always garnered my respect. But everything else about him made me want to wring the neck of that two-faced snake. Okay. Takže se za chvilku zakření a potom pokračuje.